Otoč se! No, tak to je. Drž ho! Tak! Nepouštěj! Drž ty nohy! Tak! Máte! Bacha, Lukáš. Luko, pozor na to! Jedna jistotu! Pozor na to, ruku za krk. Pozor na to! Ano, ano! Jo! Jupko! Pojď! Dobrý! Dobrý, Luke! Luko, opatrně, jo? A za sebou, nechoď za něm. Nechoď za něm. Pozor na sojky, jo? Pracuj, noha, ruka. Uchop, svůj uchop. Vem si uchop svůj. Nenech se otevřenej. A i s rukama musíš, s rukama. Nechoď za něm. Z dálky. Toč, pod ruku. Pozdě. Nahoru. Nechoď za něm. Jo, máš, pon. Výborně. Bez chyby. Uchop. Dávej si pozor na ty nohy. Za SKP 38 startem, 42 sebiště, 40
A najíst to, Luko, jo? Musíš to zašlápnout, Luko. Navrch. V klidu, Luko. V klidu uchop svůj a jeď. Luko, nedělej to z výšky. Zašlápni to. Dobře, Davy. Neudělej chybu. Naběhne ti tam. Ticho, nerad. Toč to, ještě! Dobře! Kotka, dobře! Pracuj na té zemi, šlapej! Pracuj! Osedlej, tak! Přetočíš si ho! Dobře. A toč se na něho. Na něho. Za ruku. Dobrý, Dave. Minuta. Jo? V klidu, neudělej chybu. A ti tam naběhne. Dave, půl minuty. Takticky už. Uchop. Pohyb. Chytej si, tak. Boj o uchop. Nekrče. Dobře, toč to, Davide.
Davide, ruka, noha k sobě. Sekund. Davide, o úchop. Dobře, nevšímej si toho. Davide, o úchop, narovnanej, narovnanej. Dobře. Luko, jistota. Dobře, máš to. Dobré, dobré, ještě! Jo! Dejve, jedeš! Svoje, svoje! Dobrý, Luko. Super. A jedem! Nedáš? Páči mu ruku. Loket mu páči tam. Jo! Nahoru, nahoru. Pod sebe, Dejve. Dejve, nabíhá ti tam, jo? Uchop. Nabíhá ti tam. Jo. Jo! Máš to! Dejve, nesmíš. Ne. Blokuj si nohy. Dejve, na zemi nepovoluj. Jeď. Pořád šlapej! A znovu! Jo! To je ono! My jsme dojeli. Nás je pocit, že jsme mistři. Čermák, zvítězil Čermák, 10 body. Skvělé, Kubo. Jo. Nastupují Bořán Lukáš a Říha Josef. Připraví se Křiklava Nový, stadionový Bor a Hunter Rudolf, státní žironový Bičov. Na tatami číslo 2 se připraví Senát Karel, Velín a Horak Petr Petržet Komuto. Já to nestím. Já jsem věděl, že to udělám. Tatami číslo 2 skončilo utkání pak Šedivý, ve kterém zvítězil Šedivý, Radek z Prachaví. Pino, koho?
Luko, žádnou chybu. Utíká, nemám na to sílu. Štěnák Karel, velí a Horák Petr. Počkej si, Pepo, ty můžeš čekat. No jo, no. A tam ho mukluj, tam může. Atakami číslo 2, 50, Horák Petr Pepo, Škomutová. máš čas na té zemi teď, máš čas. Luko, jeď svoje, nečekej. Soustředit se na další. Jo? Máš uchop. Počkej si, Pepo, počkej si. Vadí. No, to tam je jedno utkání, Bořák Příhaz, Bořák 10 body. Já musím na druhou stranu. Připraví se Šejka Hoře. Uchop. Pozor na nohy. Pracuj. Uchop. Jedeš. Nachystej si ho. Tak, ještě. Pojď za ním, Rudo! Za sebou! Pojď, poráz ním. Bojo, uchop, pěkně. Za sebou, člověk. Pozor na nohy. Pojď se tam bylo. Tatami číslo 3. Je na patách. Ne. Dobře. Luko, je na patách. Jo? Tak zkus ho dostat na paty. Zatáhni si ho k sobě. K sobě si ho zatáhni. Chytem se, Rudo. Nástupí na Souček a Kaločaj. Se vrací, tak ho ven. Pracuj. Inhák a Buchtelé. Pojď, Rudo. Do pohybu trošku. Ruko, pracuj, uchop. Nepolevuj. Teď. A jedeš. Jo, ještě, pokračuj. Rudo, tohle ne. Pojď. Ty musíš. Dobře, Luko. Uchop. Nepolevuj. Dávej si pozor na nohy. Držím tam uchopu, Rudo. Uchop a je na patách. No, Na patách. Rudo, z pohybu musíš udělat, ale. Jedeš, Luko. Pojď, Rudo, z pohybu. Tak ještě. Chytí mu tu nohu, Rudo. Točit. Ještě pracuj. Ze spodu. Pojď ven. Ze spodu. Rudo. Teď pojď se Pozor na nohy. Rudo, pojď. Uchop. Pojďme si uchopu. A jedeš. Pozor na ruku, jo? Nahoru. Pojď, Rudo, pojď, minuta. Luko, Rudo, minuta. předek zadek jedeš. Dopředu, dozadu, jede. Dej mu to nohu. Ještě. Baka čeká ti s rukou, jo? Tak No, teď ti dáme tu nohu. Ale ne, Rudo, jen si uchop. jedeš. Roztáhej si ho, pěkně. No, pojď. Rudo, Luko, pojď, máme minutu. Rudo, normálně uchop se. Jen si uchop, normálně. Pojď. jedeš, Luko. Jeď, neudělej chybu, jeď. Tak šlap. Paty, jo. Pojď, vem ho, Rudo. Vem mu tu nohu, ty. Tatami číslo 2. Luko, cukni a... To kopni taky, když je kope. Valka Tamír, sport judo Liga Medice. Nastoupí na Kalář a Holdový. Luko, musíš pracovat teď, jo? Lorenz Miroslav Litoměřice A jeď svoje, tak jako... Rudo, neprej, pojď. Jdeme. Tak a jedeš, Luko, jo? Jen si uchop pořádnej a pojď do něj. On udělá chybu teď. Pojď, Rudo. A jedeš. Uchop a jedeš. Pojď, Rudo. Hned, nečekej. Pojď. Stáváš. Pojď, dobře. Nahoru, Matej. Znova. A jedeš. Znovu, Luko, znovu jedeš. Neudělej chybu, nechoď za něm. Pozor na ruku, čeká. Jo, ještě. Tožo, ještě. Tak, jo. Pojď nahoru. Pracuj. Dobře. Nahoru.
Luko, nahoru, pojď to. Nevysiluj se. Teďka jedeš, pořád jedeš, ještě bočák, pořád. Pracuješ. Jeď hned. Jo! On, výborně, máš to. Dal to tam jedno, utkání Dvořák Herder, zvítězil Dvořák bez vody. Nastupují na... Ale dobře, ale republika je tady. Kdyby byla v Polsku, tak to dělá. Po nich se připraví souboj páté místo Víčka a Černá. Uchop. A tady číslo 3 skončil utkání Posmit Hotář, který zvítězil Posmit. Uchop máš. Následuje na Bodbrávy, Horský, Kataj. Výborně, seš tam. V utkání Dvořák Čejka zvítězil. Na to tam jedno utkání Dvořák a Čejka. Teďko půjdeš, ale ne? Nechod za něm. Uchop. Luko, uchop. Nemáš uchop, jo? Touto utkání se připraví Vidhák a Posmit na finále kategorii 40 kg. Jeď, Luko. Uchop, tak. Nechod za něm. Jedeš. Uchop. Nechod za něm. Vytáhni si ho. A jedeš. Pryč, nahoru. Dobře. Opatrně. Uchop. Nechod za něm. Tak, nechod. Nožky. Teď, jo. Máš to. Luko, pracovat v klidu, jo? Nechod za něm, pracuješ pořád. Pracuj, toč to. Nahoru. Luka, v klidu, nespěchej. Uchop, práce rukama, nechoď tam. A pracuješ pořád, nenechávej pracovat, jo. Tak. Pěkný boj o uchop, jo, Luko. Kontrolovací nohy, jo. Právě probíhá finálové utkání na 38 kg mezi Patrým a Dvořákem. Po ní se připraví váha do 42 kg a finálový zápas nastoupí Pinar Vojtěch, Jence Liberec. Luko, žádná chyba, jasně? Nespěchat, v klidu. Pracovat, pořád pracovat. Máš uchop, tak, nechod za něm. Minuta, jo, pracuj, toč to. Tak, jo, ještě, tahej, toč to.
Luko, nespěchej, v klidu, nechoď za něm. Uchop, svůj. Nemáš uchop. Dobře, pracuj, teď. Jo. Nohy, nenechej nohy. Tak, ještě, osajko mi. Dobře, drž to, pásek, hrudník. Jedem, ještě. Toč to tak, výborně, máš to ještě. Dobře. Ještě, vydrž. Výborně. Na druhém místě se umístí David Patrný a přeborníkem České republiky do roku 2007 je Lukáš Božák. Aspoň, že tam nejsem. To je hrozný.